Takže Tome, jsi tady určitě na rozhovor, aby si zhodnotil dnešní zápas s Motorletem, který jsme vyhráli 3-0, ty jsi mu přispěl jedním golem a z pozice obránce jste udrželi čisté konto vzadu, takže asi určitě teďka budeš slavit, protože tenhle ten zápas je v pohodě pro tebe. Jo, tak v pohodě je, no, tak nejvíc slaví Jirka, že jo, z nulou, že jo, tak ten nás je, co je, ale tak samozřejmě jako obránce, že jo, musí vždycky každá nula potěší a a i přesto třeba, když to nevypadalo, tak to byl těžký zápas, protože terén přece jenom po té zimě ještě není optimální a, a trošku se s tím pereme do, nad pro tu naší kombinační hru, ale musíme hrát od zápas od zápasu a gol od golu. No. V podstatě se obrany začíná hrát ve stejném složení. Je to určitě výhoda, když takhle se to moc tam nestřídá? Jo, tak samozřejmě my se tak nějak na sebe zvykáme, protože co zápas vlastně, tak první dva se nebyl já, potom vlastně vy takže teď se to nějak na ty dva zápasy konzolidovalo a, a už víme, co ten jeden za druhýho může udělat a jak se posouvat a samozřejmě je to je to lepší. No. Ty jsi dneska skóroval, co k tomu golu říct? Koliká teď byl gól v této sezóně a jak jsi ho viděl? Ha, no tak v týdle byl první určitě, já už jsem byl rád, že jsem se trefil, tak bylo trošku manko, a dávám góly jenom že to ze standardek, ale tady jsem se nějak zbláznil, vyběhl jsem dopředu a domino to dál, celou dobu jsem čekal, jestli ten obránce to podskočí nebo ne a pak, jak říkal Pišta, jsem sebou plácnul a spadlo to do sítě, no tak je potřeba to tam trošku zahrabát, ale myslím, že to bude dobrý na další zápas. Tomíku, takže my moc děkujeme a přejeme, aby si i přispěl třeba v dalších zápasech v Brankově, každopádně aby jsme vyhrávali. Super, já taky díky. Čau. Takže Dominiku, dneska zápas s Motorletem 3-0. Dlouho jsme čekali na první gol, který ale nás možná potom konečně trošku uklidnil a mohli jsme hrát víc v pohodě. Jo, tak v začátku jsme prostě chtěli na ně vlítnout a... a vlastně oni se stáli do bloku, takže jsme to měli těžký, hráli jsme to vlastně co nejjednoduše jít dopředu a vlastně se nám tam naskytly nějaké šance už za začátku. Tam možná nějaký pokutový kopele, tak to, to, to řídí rozhodčí ten zápas, takže ono to je jedno, ale, ale pořád jsme měli tam nějaký šance, furt, furt jsme to tam oblíhali tu, tu bránu a, a, naštěstí zase Pišta asi našel místo, poli, ho našel a, a tím gólem jsme se zase jakoby nakopli, protože sice to bylo závěru až, ale, ale myslím si, že jsme tam měli víc šancí ze začátku a super se za tak hráli dobře, koncentrovali zezadu a, a akorát hráli na breaky, no, sice, sice tam párkrát uh, běželi s, uh, skoro sami na bránu, ale, ale říkám, většinou jsme měli uh, víc šancí a, a, jsem rád, že jsme to takhle že jsme to takhle dokopali pěkně na 3 no, i když jsme mohli vyhrát s větším výsledkem. No. Ty jsi z role střelce se přemístil do pozice nahrávače a připravo, připravovače šancí. Máš s tím nějaký problém? Radši střílíš branky nebo je radši připravuješ? Tak jasný, že má, ten člověk má větší radost, když, když tu branku střelí, ale já jsem, já jsem, já jsem stokrát sto rad, radši, než, než, než abych dal tři góly. Jsem rad, radši, když připravím tři góly a, a mám z toho radost. A, jsem rád, že prostě mi to zase vyšlo, že jsem něco připravil a, a že jsme to dotáhli prostě do vítězného konce a, a nás si zase tři body. Ty jsi taky kombinační, hlavně technický hráč, to znamená, že tady ty terény z krajara vždycky jsou nepříjemný, protože té technické hře to moc uh, nepřispívá. To bylo i dneska. No, tak to je jasný, odskakuje to, od, ale pro všechny je to stejný, takže já si myslím, že jsme se s tím nějak vypořádali a, a jasně, no, odskakuje to. A tak musíme se, musíme se, musíme se, musíme se zvyknem, trénujeme na tom, zvykáme si a tady už prostě, tady už se nedá na nič, ne, ničím vymlouvat a prostě, jak, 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 to, jak to, padne na nohu, tak, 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 je vyhráno. Dominiku, děkujeme, perfektní, takže my přejeme, aby i v dalších zápasech jsme udrželi tady ten vítězný apetit a budeme se na vás těšit, kluci. Jasně, díky za podporu a snad budeme budem na konci už oslavovat. Díky. Jirko, to bude na rozhovor nevadí slunce? Nevadí, já proti tomu musím chytat každý zápas 45 minut, takže tohle je maličkost. Až do teďka všichni ty manikýny se i schovávali za mou hlavu, aby na ně nesvítilo, aby vypadaly na kameře dobře, a tak to je dobře. Je to vždycky pobaví, když někdo z našich útočníků říká, pro mě já ten hlavičkový souboj nemohl vyhrát, mě svítilo sluníčko. Já to neviděl, a kdybych to neviděl, tak to mám v bráně, takže <laughs> ta no. není moc dobrá. Jiříku, asi nejšťastnější samozřejmě hráč naší sestavy tradičně, protože kromě vítězství si udržel tvoji oblíbenou nulu, takže ti ti blahopřejem. Koliká to je letos? No tak je sedma, tak to vím přesně, ale já bych to neřekl, že kvůli tomu nejšťastnější je přece jenom už tenhle sezónu máme nějaký cíl a ten je být co nejvíc na špičce a pokud možno tu soutěž vyhrát, takže jako kdybychom vyhráli 4-3, tak si myslím, že budu Šťastný úplně stejně. Jako samozřejmě by zamrzelo dostat góla na 3-1 v 88. minutě, ale nula je navíc, ale není to nejdůležitější. Dneska zápas s motoletem dlouho byl takový pro nás, pro nás nepříjemný, že jsme nedokázali skórovat. Pak ta branka před polčasem tomu hodně pomohla. To asi vidíš stejně. No, já myslím, že jsme. Já bych chtěl jako všechny kluky. Pochválit i, i trenéra za stanovenou taktiku, protože si myslím, že jsme odehráli nejlepší zápas na jaře, že, jako, že jsme hráli to, co jsme chtěli, byli jsme trpěliví, samozřejmě, že bychom si přáli skorovat v páté minutě, kdyby to šlo, ale, ale prostě počkali jsme si na tu svoji šanci a po, po těch některých neproměněných Pišta dal strašně důležitý první gól a, a po té nádherné kombinaci, zakončený druhým gólem Davidem Průšou, už byl, se v podstatě ten zápas jenom dohrával. Ty si každopádně z pozice, z zadní pozice určitě rád, že ta sestava obrana se před přestává měnit a zůstává stabilní, protože to by těm nula mohl pomáhat dál. No Ale já myslím, že všichni čtyři kluci vzadu hrajou výborně, máme v podstatě všechny hlavy, když se to tak že v podstatě jak útočný, tak obraný, byli jsme z toho nebezpeční, i vzadu jsme byli na jistotu, takže ta obrana hraje výborně. Dobře, Jiříku, děkujem. Přejeme další vítězství a vychytané nuly a těšíme se i v televizi. Na scanu. Díky moc.